Ahoj, jmenuji se Petr Suchý a chtěl bych vám v krátkosti říct, proč si hrát s dětma. Já si hraju s dětma už hodně dlouho, ještě předtím, než se narodil moje vlastní, tak jsem si hrál s příbuznýma, s dětma na táborech a vždycky mě to naplňovalo jako velkou radostí, měl jsem z toho velmi dobrý pocit. A počasem jsem si uvědomil, proč. Hra je totiž nejlepší nástroj učení se. To už říkal Komenský, ne? Škola hrou. Protože hra je základní a je nejjednodušší prostředek, jak se něco naučit. Děcka se kvůli tomu naučí spoustu nových věcí. Rozvíjejí svoje dovednosti, schopnosti, učí se reagovat, učí se zvládat prostě ten život. A můžou se tak připravit na to, co čeká v dospělosti, kdy budou vyzýváni ke spoustě novým věcem. Doba se hrozně zrychluje. Musíme se učit stále nové věci. A učit se skrze hru je prostě fajn, je to příjemný, je to bezpečný, je to super. Proto jsme připravili videoseriál Táto hraní. Řada tatínků prostě zapomněla, jaký to je hrát si s dětma. Možná s některými si tatínci vůbec nehráli, takže nevědí, jak na to. Proto máme videoseriál, ve kterém vám ukážeme, jak jednoduše do toho můžete vplout, jak ty hry můžou být užitečný pro vás, pro vaše děti, jak přitom můžete mít velikou radost z toho, co s nima děláte, takže budete spokojení vy, budou spokojení vaše děti a bude spokojená vaše partnerka, protože věnujete pozornost tomu, co ona považuje vlastně za nejdůležitější na světě. Možná pokud jste si zkoušeli hrát s dětma, že jste z toho byli utahaný. Ale my vás v tom seriálu naučíme, jak to dělat, abyste z toho energii získali. Hry posilují jejich rozvoj, umožní jim rozvinout svoje kompetence, dovednosti, schopnosti a díky tomu, že si hrajou, se vlastně připravují na život a můžou z nich vyrůst fakt dobrý, schopný lidi, kteří nic v životě nezastaví, neleknou se nějaký výzev, jdou dál, prostě naučí se spoustu věcí i v tom dospělém životě a mají ten život prostě tak, jak ho potřebují mít.